Ahoj, děti, podíváme se na stranu 42. Je nadepsána konstrukce diagramu. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a přijde mi, že ta konstrukce diagramu je dost náročný postup. Tak pojďme tady do té animace a postupně si vše vysvětlíme. Konstrukce diagramu grafů s využitím souřadnicového systému. Slovní úloha. Za každý kilogram jablek zaplatíme 20 korun. Znázorněte do diagramu, kolik korun zaplatíme za 1, 2, 3, 4, 5 kilogramů jablek. Jeden z možných postupů řešení. Sestavíme tabulku, do níž doplníme hodnoty, které budeme znázorňovat do diagramu. Tady je tabulka a zaznamenáváme 1 kg za 20 korun. Výborně, 2 kg po 20 korunách 40 korun. 3 kg po 20 korunách 3x20 60 korun. 4 kg po 20 korunách, 4 x 20, 80 korun, 5 kg po 20 korunách, 5 x 20, 100 korun. Máme sestavenou tabulku. Co s ní? Zvolíme si souřadnicový systém a znázorníme osy XY. Jasný, vidím znázorněno. Rozhodneme, co budeme znázorňovat na osu X, co na osu Y. Znázorníme na osu X množství v kilogramech a znázorníme na osu Y cenu v korunách. Mhm. Na osy X a Y rozvrhneme a naneseme jednotky. Tak množství v kilogramech, tak tady ty dílky budou po jedné, to je jasné. Čili těch pět jednotek rozvrhneme po jedné, jedna, dva, tři, čtyři, pět, ale co tady? 100 dílků. Jak to uděláme? Jak rozvrhneme tuhle tu krátkou část na 100. Jo, po desítkách. Aha, takže dílky nebudou po jedné, ale po deseti. No, tak to už se tam vejde. Zaneseme do diagramu první hodnotu 1 ,20 kg 20 korun. Sestrojíme kolmici k ose X, která bude procházet bodem 1 na ose X. Sestrojíme kolmici k ose Y, která bude procházet bodem 20 na ose Y. Tam, kde se nám kolmice protnou, máme první bod diagramu, například bod A. Mhm. Tak to pokračujeme dále. Takže bod B, ten má souřadnice 2, 40. Bod C, souřadnice 3, 60. Bod D, 4, 80. Jeho souřadnice byly. A bod E má souřadnice 5, 100. No a získali jsme takto body. No a co s nimi? pokud vytváříme spojnicový diagram, body spojíme. Takže vytváříme, spojíme, no a vytvořili jsme spojnicový diagram. No opravdu dosti náročný postup, takže nejdříve tabulku, no samozřejmě nejdříve přečíslovní úlohu. Potom z té slovní úlohy vytvořit tabulku, Tady vytvořit graf, do něho ty jednotlivé body a nakonec spojnicový graf. Tak jo, tak nám nezbývá, než se pustit do nějaké slovní úlohy, kde si to procvičíme, ale to si necháme až na další video.